výbuch byl tak trošku větší. Trošku? Vážně, co jsi na to prostě použila? No, smíchala jsem pár chemikálií z naší laboratoře. Chemikálie? Proč chemikálie? Ty jsi ti říkala, že stačí úplně obyčejné věci. Myslím, že bychom si to měli všichni společně ukázat. Nachystej si vodu, šumivé tablety a krabičku od filmu. Mám nachystáno, co dál? Nalij si vodu do krabičky, přidej šumivou tabletu, rychle zavičkuj a koukej, co se stane. Proč to takhle vybouchlo? To si hned ukážeme. Vezmeme si sklenici vody. Jednu šumivou tabletu. A vidíš, jak tam jdou ty bublinky. Aha, při rozpouštění tablety se uvolňuje oxid uhličitý. Ten rychle plní krabičku, tlačí na víčko a krabička vybouchne. To se mi líbí, můžeme si jich udělat víc naraz. No dobře, ale nedopadneme jako ty. Neboj, co by se mohlo stát. No právě, tak jdem na to. Vezmeme si každá krabičku, šumivou tabletu, nalij tam prosím vodu. Já si radši nasadím ochranné brýle, pro jistotu. Hodíme dovnitř tabletu, rychle zavičkujeme a radši se schováme. Natočte nám i vaše bombičky a pošlete nám je na e-mail alternátoru. Sledujte nás i příště. Ahoj!